Pokaž, já ti to podržím. Tady se takhle můžeš položit na ten stůl. Ale to je jako kytička, to je hezký. No, no, no. Blíženci, jak to víš? Dávě si to na stůl. No, já poprosím středy Tomáše, jestli můžu prosím tě kamerovat, já i to tam jenom pomůžu. Co? Tak trochu rozbalím, ale tak se to tady píše, jo? Já už to natáčí, okay. Natáčí. Jo, jo. Koukej, víš, co to je? Martičce k narozeninám, srdečně vás zveme na dětskou lekci vaření v hotelu Radisson Blu Alcorn, čověče. Marta bude normálně kuchař. Čověče. Takže normálně Marta půjde na kurz vaření, abyste potom mohla vařit večeři. To je co? To je dárek krásný. To je od Barunky. Taky poděkuji hezky. No. To je krásný. Marta bude vařit, viď? Tady ještě máme k tomu, tady ještě k tomu dopis. Aha, tady máme rozpis. To psala ty taky? To psala máma. Maminka tvoje, no, krásný. Tady Marta se k narozeninám, ty si Martičku budeš nové vybrat, jestli chceš desert, palačinku, cukroví nebo pizzu. A tady to je bombatera, koukej, co ti. No dívej se, malovátka, no ty budeš krásná. Ty se budeš Matovi líbit. Krásně to je. Děkuju. Tak pozor, tady tam ještě ty pokoje, Matičku, jo? Ještě jeden máš. To je krásný. OK, počkej. Takhle si to. No. Dívej se na to. No teda, ty budeš mít na vás. No to nevadí. To nevadí, ale Marta si bude dělat vlasy, víš? Už se mi stříhat. Víš? Už jsem ostříhala minulý víkend sama před Ofinu. Díky. Ty jsi tam jako daňový poradce. Tak. A co je toto? Dívej se, dostala hra od volek. Koukej. Dívej se na to. No jejda. No ty budeš mi normálně, ty budeš mít Barbie. No, ty budeš se hlavou do pomaličku. Koukej, tak to Barbie. Ale má takový dlouhý vlas. No, to je Barbie, to bude dělat kadeřnici, víš? Takhle budeš jim budeš česat, budeš dělat... Ostříhat. No, to jde dobře. Jen jednou. Stříhat ty to jde dobře. Už. Začala tady na sobě. Tak, až jsme začali další, Martičko. No dívej se, takovýhle darů. Ale ještě se dá vyndávat. No, koukej, co to je. Koukej, co to je. A kvasant, to je normálně písek z nějaký pláže, nebo z pouště, vidíš? Můžete se ho dělat. Co chcete, korále nebo zámky? A, fakt jo. A ve vodě? Opravdu? No tak opravdu. To musíme zkusit. Jo, takhle to je. A jo, jsou takovéhle formičky na to. Aha. To jsem ani nevěděl, že takhle existuje. Existuje. Už jsme měli to ale. To je dobrý. To je hezký, viď? Ještě jeden máš. No ty jsi musela být teda hodná. Ty máš teda kamarádky, dívej se. Hezky pomalu, opatrně. A zítra půjdeme na ještě jednu narozeniny. Opravdu? No vy máte teda nabitý program. Dívej a co ještě se. Víš? Všechno nám to tady řekne. A jo. Princeznovská modelina. Princeznovská plastelina modelina. Koukej, tady můžeš takhle sdělat. Takovýhle z formičky hrady, kytičky, korunu, vstoupit. Táčka, všechno tady. No teda, tak Martičko, teďka teda bys měla všem poděkovat. Děkuju. No to je krásný. A tady ještě, jo, tady ještě jsou další. Koukej na to, jejda mané. Peňaženka, to no, tak jednu budeš mít na český koruny a jednu budeš mít na euro, když půjdeš na Slovensko. No. A dívej se, takovouhle ještě máš šertěcu. Tak, poděkuji hezky taky, nezapomeň. Martičko. Martičko, poděkuji hezky teď.
Tak, děkujeme. Tak a teďka... Možná... Je to v tělo něco jako dort. Co, Marto?